Zdravím Tradetrop, vítám vás u třetího dílu kampaně za Egypt. Musím říct, že mě překvapilo, kolik lidí se mi snaží v komentářích pomáhat. Což je ale jenom dobře, protože já jsem tady spoustu věcí úspěšně zapomněl. Dneska ale se chci vrhnout na zbývající rebelská města, co máme v okolí, aby jsme si nachystali dobrou pozici pro válku se Seleukovci. Taky bych chtěl prozkoumat jejich území, zjistit, kde mají armády a tak podobně, abychom potom jediným drtivým úderem jim zabrali co nejvíce měst najednou. Uvidíme, jak to vyjde. Tady na západě se zkusíme zakopat a budeme se soustředit na válku se Seleukovci, protože abychom vyhráli, tak je musíme porazit. A ještě bych potřeboval zjistit, jak je na tom Arménie. A pokud možno, jestli náhodou není už dávno mrtvá. Protože tady zase prosvítá nějaká růžová a to znamená, že partie se nám nebezpečně rozlézá po mapě. No nic, převrátíme tah. Tady už nic dělat nemůžu. Jo, počkat, ještě armáda. A ta armáda sem jde proč? Ta armáda sem jde, respektive je to jenom generál, aby zakempil v Jeruzalémě. Jo, to dává smysl. Tak. Za pár kol se dostaneme k partii, tak zjistíme, jak jsou na tom. Je úplně super, že se můžete... tady je docela dost jednotek. Že se můžete vydávat na nepřátelské území, nebo respektive na území jiných států. Bez toho, aniž byste riskovali nějaký ten diplomatický incident. A já tady mám rebelskou armádu. Někdo mi tam psal, což byl jeden z těch typů, že zabíjet rebelské armády je úplně zbytečné, protože se objeví znova. Já si tím nejsem tak jako úplně jistý, jelikož když máte veřejný pořádek v zeleném ksichtíku, tak se tam žádná rebelská armáda prostě objevit nemůže. Jo, mohla by, kdybyste... To stačí. Tady už máme Kartágo. Hele, Kartágo, pojď sem. Fajn. Naši diplomaté pronikají všude možně. Tady nás posledně zastavili ti zmetci s... Jo, z Řecka, no tak já to tady objedu přes hory. No neobjedu. Ty jsou zase Makedonci. Já se potřebuji dostat k Brutům. Super, už jsem tam dávno mohl být. Máme tři diplomaty, to by teoreticky mohlo stačit. Náš příjem je nějakých 4200. Hele, tady je taky rebelská armáda, docela velká. To není úplně košér. Tohle se mi vůbec nelíbí. Hlavně z jednoho prostého důvodu. Protože tady ve městě nejsou posádky. Jo. Takže my se musíme bránit s tím, co máme. Navíc naše falangy jsou úplně na nic. Na hradbách. Tam se falanga postavit nedá. Tady ty rebely musíme nějak zlikvidovat. Já nechci, aby mi blokovali cesty. Nebudeme verbovat už tady žádné vidlaky, kromě teda městských posádek. Jo. A soustředíme se na verbování nilských kopíníků. A za chvíli budeme moct i střelce. Fajn. Jdeme stavět. Takže... Chceme cesty, 100%. Potom chceme další věci, jako je mycení a tak dál. Tak, co tady? Tady bychom mohli postavit možná nějaký ten chrám. Isis? Růst populace. No já nevím, jestli chci, aby v Alexandrii kruci ještě rostla populace. Jo. To se mi vůbec nelíbí. Ale můžeme další level paláce. Tak jo. Jak jsme na tom s daněma? Tak. Vysoké zdanění dáme všude, kde můžeme. To už ne. Chtěl bych se držet tak na 120% veřejného pořádku.
Tady máme nízké, takže si můžeme dát normální. Zároveň nám to trošku zpomalí růst, to znamená, později přijdou problémy s velkou populací. tak, 135, ale já tady mám... Jo, jenom posádku, dobrá, armádu jsem odsaď odvelel, tak fajn. Jeruzalém, nízké zdanění. No tak tady, to je pěkně na houby, potřebuju tady postavit... nějaké budovy na veřejný pořadek, chrám anebo lázně, ale lázně ještě nemůžu. Tak, tady máme nízké. Jo. Pak se můžu divit, že vydělávám tak málo peněz, když žádné své města v podstatě nedaním, nebo daním úplně minimálně. Takže opatrně s tím. Asi potom postavíme pár zlatých dolů. Kde chceme verbovat ještě nějaké jednotky? Armáda. Tady bych chtěl si naverbovat špeha, když už tady máme tuhle možnost. Diplomata nechci. No dejme tomu. Dejme tomu, že zatím budeme fungovat s touhle s tou jednou hlavní armádou. S jednou menší defenzivní armádou a s tím, co naverbujeme tady. Kruci, já bych tak strašně rád verboval v jednom tahu víc než jen jednu jednotku. To by bylo hodně super. Ale toho se jen tak nedočkáme. Myslím, že to tady jde udělat. Ale potřebujeme na to buď nějaký vysoký level kasáren, hlavní budovy, anebo něco úplně jiného. Chrám třeba. Necháme se překvapit. Máme dvojku. Ono vůbec nevadí, že máme nějaké finanční rezervy. No, máme nového člena rodu. Jo, hlášení o stavbě, nábor a tak dále. Dacie se řeže s Tráky a Bruti napadli Kartágo. No to je pecka. Ale jak Bruti napadli Kartágo? Teď ti válčí s Řeckem. Počkat, počkat. Diplomacie. Aha, oni ti Bruti válčí úplně s každým. Možná proto, že římské rody drží při sobě. Ale tady tohle se mi vůbec nelíbí. Jednak je to nějaký renegátský zmetek jako generál. A to se mi líbí ještě míň. No dobrá. Naverbujeme vojsko, pak ho zkusíme zlikvidovat. A mezi tím se budeme soustředit. Pohni trochu. Tady je partie. Ale že oni jdou tady na tohle město, no jasně. 6000. Super. Jenomže to teďko všechno utratíme. Což není úplně super, ale tak. Takže. Tady je docela velké vojsko. Hoplité domobrany. Seleukovci mají v podstatě hodně podobné jednotky. Jako Řekové, začínají s hoplity domobrany, ale mají i legionáře. Seleukovci jsou, kromě Římanů, jediná frakce, myslím, která má kruci legionáře, aspoň teda z těch základně hratelných. Ale i tak by to nemusel být takový problém. Tak, napadneme tady Palmyru. Jo. Uděláme si 3 beranidla, protože můžem a protože nám to stejně sežene jenom jeden tah. Jdeme pokračovat v obléhání. Tak. Jo, tady jsou... No, tady jsou naši... možní spojenci, já bych se s váma vážně chtěl zkamarádit. S kým oni válčí? Partové. Ti jsou někde tady. Zatím s nikým, aha. Tak sbírejte sílu, tady jsou další rebelové, to je děs. To je děs a hruza, další rebelové. Jaká je šance, že je sejmem? Ale jo, docela velká. Jasné vítězství, tak. Výborně. Já mám proti rebelům úplně super skvělou a úžasnou taktiku, ale ještě na ní nemám ani peníze, ani dobré diplomaty. A to, že když s někým válčím, tak si vyhlídnu jeho generály, podplatím je. Jim se potom nedá věřit, takže jim nemůžete svěřit armádu, ale když ty generály dáte do jedné, na jednu hromadu a uděláte s nich vojsko,
tak se s tím docela dobře likvidují tyhle ty povstalecké armády, protože generálové jako jediní se regenerují časem. Všechny ostatní... Jo. Všechny ostatní jednotky musíte přecvičovat, ale generál ten se zregeneruje sám, což je naprosto super. Skvělé a úžasné. Tak moment. A my můžeme mít i přístav tady v tomhle tom pouštním městečku. Tak to je docela dobré, ale dáme si mícení. Tak, mícení Théby. Jdeme se podívat. Vysoké zdanění. Super! Tak, ale co teď? Se tu v chrám popravčí náměstí. Zveřejní... Aha, lepší zákony. A tohle to třeba za barbary vůbec nemáte. Vy máte za barbary maximálně tak chrám. A pak děj se vůle boží, musíte se o ten veřejný pořádek starat, jak to je nejde, že bychom postavili doly. Oni stojí 2000, ale dá nám to 200 příjem. A já potřebuju kupec, ne, dáme si kupce. To nám vydělá mnohem víc peněz, mám takový pocit. Tak, kde dál můžeme stavět? Něco tady. Tady můžeme postavit kasárny a já si je tady postavím z jednoho prostého důvodu. Budu pak moct předcvičovat tady tyhle ty zmetky a udělám si asi dvoje. Jo, tady máme toto. Dejme tomu. Rebaská armáda je třeba likvidovat hned v počátcích, aby vás to potom nesežehlo. Kde máme našeho průzkumníka? Hele, tady všechny tyhle ty armády šly někam do háje. Tady seš. Si říkám, tak. Diplomat, příští kolo se dostaneme k jednání s party, což je pecka. Teď se jenom potřebuji dohodnout s Kartágem. Strašně mě láká zahrát si zase tady v jedničce za Kartágo a zkusit to konečně vyhrát, ale Kartágo to má fakt těžké. Takže... Jo. No jasně, další armáda. Tak, Makedonci. Makedonci, ty my známe. Teďko se skamarádíme z Bruty. A finance, finance. Jde tady někde zjistit, s kým vším obchodujeme? Ne. Taky ne. To je rodokmen. S kým vším obchodujeme? To by možná mohlo být ve diplomacii, ne? Jakože my klikneme na sebe? Ne, tak nestihneme. Spojenci. Protektoráty. Já vím, že obchoduju z řeky. Ale vypadá to, že tady nějaký souhrnný přehled vážně není. Počkat, finance, obchod. 2300 vyděláváme z obchodu, to není vůbec špatné. Teď siva, všude jsme jeli, zůstali mi 4000. Já nechci verbovat tady ty výdlacké jednotky, které by mi snižovaly, ale mohl bych si naverbovat nějaké lodíšky. Protože tady ta moje flotila slavná. Tak ta je na tom hodně bledě, plus mě tady sejmuli rebelové. A jelikož se na mořní bitvy jedou těžce, jenom na autorizált, tak potřebujeme mít vždycky početní převahu. Než se ty lodě vytrénují. Kruci, my sem tou pouští půjdeme strašně dlouho. Doufám, že máme dost jednotek, abychom to dobili. Já si nejsem jistý, jestli rebelové rekrutují nové jednotky, anebo prostě mají... Tak. Anebo prostě mají jakoby nějaký základ a s tím zůstávají. No, uvidíme. Tady tahle armáda mě ale docela děsí, když jestli tam jsou sedlaci ve větší míře, tak... To není zas takové téma. Dobrá. Tady tohle město už asi ubráníme. Tady bychom zautočili a ty zmetky sejmuli. Aha. Stáhnout bitvy. Sire! Forward! We can do that, sire! Orders! Forward! A my se nemůžeme hnout teď, nebo to je jenom dočasně? No, rozhodně si snížíme zdanění. Krci. Doufám, že mě teď nenapadnou. Aha, ale zjistili jsme, co tam je. Jsou tam střelci a vidláci.
plus strašně hodně vozů. To není zase taky problém. Kdybychom my měli nějaké vlastní střelce, což nemáme. Ještě nějaký čas, ještě tak 2-3 tahy, pak to začneme verbovat a uvidí se. Tak jo. Super je, že ty tady tahy tady ubývají docela rychle. Ty jsi co? Seloucký diplomat. No nic. Partie, pojďte chlapci. Takže chci obchodní práva, dám vám informace o mapě a chci vaše informace o mapě. Pecka. Tak. Arménie žije, to je tady tohle sto. Měli by mít 2 nebo 3 města, možná víc. Oni mají tady celý tenhle ten prostor mezi Černým mořem a tohle sto sakra nevím, co je zač. To je v podstatě jedno. Důležité je, že víme, že Arménci žijí a kde jsou. Tady náš další diplomat, co je tohle? Řecký diplomat, no pecka, 8000 příjem. Super, ty jsi co? Kartaginský diplomat, pojď sem. Tak, ne, spojenství ne, nechci válčit s Římany. Obchodní práva. Výborně. S náma se každý chce kamarádit, to se mi líbí. Tak. Tady je velké území Kartaga, které bude pro nás tvořit takovou jako narazníkovou zónu. Ty jsi co? Numidian, ha. Přerušit palbu, kde to tady je? Tady. Výborně. A pojďme jednat dál, hele. Obchodní práva, informace o mapě a já ti dám informace o mapě. Já jsem říkal, že my se hnedka zkamarádíme. Tady jsou rebelové, jo? Tady v tomhle tom regionu, no ale já se tady cpat nebudu. Numidie má tady 3 města, tyhle ty regiony jsou úplně na houby. Zase je to sranda za ně hrát, když si je odemknete. Začínáte se 4 regiony, kteří jsou velké jako blázen. Ale v podstatě my jsme teď úplně v pohodě. Tady se nemusíme o nic strachovat, takže náš generál může v klidu kempovat tady v tomhle tom městě a budeme úplně v pohodě. Že bychom si zabrali tady Krétu? Mohli bychom normálně řeku šlohnout Krétu? Na to potřebujeme lodě. Které verbujeme? OK, ty než se tam ještě chvilku dostaneš, to bude trvat. Ale sakra, tady ten veřejný projekt se mi vůbec nelíbí. Tak, všude máme zelené ksichtíky. Všude máme zelené ksichtíky, což je super. Tady dáme verbovat ještě jedny lodičky a potom pravděpodobně odsud přesuneme nějaké jednotky sem. Teoreticky. Dobrá, 7000 příjem. Tak, tady máme fakt jako hodně věcí, co můžeme stavět. Přístav. Tržiště. Postavíme přístav, tady můžeme kamenné hradby. Takový malý typ, jo, když postavíte akademie. Oh. Takový jako neurčitý popisek, co to dělá všechno, no fajn. Ale abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct, tak když postavíte kamenné hradby ve městě, tak AIčko má ve zvyku město obléhat, kdežto když postavíte jenom palisády, level 2, tak zaútočí skoro vždycky. Což se docela hodí vědět. Tak, postavíme co? Postavíme přístavy všude, kde můžeme. My máme hodně obchodních kontaktů, jako fakt hodně. V podstatě celý jich. Jediný, s kým jsme zatím nenavázali žádný kontakt. Tak jsou Římani. Což není až taky problém. Jo, za jeden tah můžeme střelce, pecka. Trošku mě vážně jako štve, že nemůžu nikde jinde Nilské kopiníky. Asi si
uděláme ve více městech kasárna, protože jet to na vojenskou provincii tady nebude úplně fungovat. Tak, tím pádem ale máme veřejný požek fakt jako hodně dobrý. Takže můžeme dát normální zdanění. A nechat si nějakou větší finanční rezervu. Tak jo. Náš diplomat půjde sem. Úplně na drzo. Tak tohle to nejsou partové, tohle to barová kruci, co to je zač? Úplně na drzo půjdeme zjistit, jak je na tom Arménie. Jsou nějaké rebelské armády. To nás v podstatě vůbec netrapí. Tady je náš průzkumník, ten půjde někde sem. Průzkumník je fajn, ale spíš ho tady nechám, protože má šanci otevřít městské brány, když se zadaří. Tak. No a my jdeme sem, tak fajn. Ty půjdeš kam, ale chlapče? Mohl bys jít jako fakt až daleko do Španělska, ale ne, víš co, pojď sem. Půjdeš s náma na Krétu a potom tě když tak přeplavíme tady k Římanům. Jo, tady jsou rebelské města, nebo to má Kartágo? Já si myslím, že tady je to původně vlastní Kartágo. A Korziku a Sardiny a pak jim to seberou Juliovci. Nebo aspoň mě to vždycky sebrali, když jsem za Kartágo hrál. Hele, my se tady jsou nějací další zmetci rebelští. Jo, jasně, to víš, že jo. Ha! Ty se vůbec nezdáš, chlapče. Tak, chceme vojáčky, někde postavíme, aspoň ať máme dvoje ty falangy všude. Tady stavět nemůžem, to musíme potom sem dostat. Ta rebelská armáda je na huby, hlavně že já nemám vůbec žádnou... No, já nemám vůbec žádnou jízdu. Kruci. Hlavně máme docela rozbité ty naše jednotky. Možná bychom se měli vrátit na předcvičení. Ustoupíme. Pokud nás teda nenapadnou. Aha, takže ústup neznamená, že můžu jet. Ústup jenom znamená, že nepůjdu bojovat. No tak jo, možná přijdeme o vojsko. Kryci, ale tak to zase tak nevadí. Naverbujem to znova, jenom je trošku štve, že verbujem tak těsně pomalu. Ale hrozně pomalu. Stáje kupec. Výcvik, já potřebuju... Sidon. Kasárny, milice, výcvikový prostor. Tady potřebujeme něco verbovat. Zatím je tady veřejný pořadek dobrý, takže jdeme stavět kasárny, milice, protože to nám dá zase lepší kopiníky. Pak tam uděláme výcvikový prostor a celá moje expanze tady tímhle směrem se zadrhla. Což není úplně dobré, ale možná bychom mohli to rebelské město uplatit. Ono to jako jde. A nemuselo by to být až tak drahé, protože jsou to rebelové. No a konečně si jdeme taky zabojovat. Čeká nás tady útok na město. Jo. Jo, tak fajn, no. Jak to vyřešíme, hele? Jdeme do bitvy. Já nechci, aby mi tady něco zemřelo. Ale je pravda, že naše vozy... nejsou úplně praktické, když přijde na úzké ulice. My bychom potřebovali válčit s barbary. Tam u nich to není žádný problém, akorát, že tohle město je mnohem lepší než to poslední. Tak, pozvedněte svá kopí, osedlejte koně, koně nemáme. Dopijte zbytky vína, já jsem myslel, že Egypťani vařili pivo. Jo. No. Na jakou obranu? Teď my útočíme. dobrá. Rozhodně nechceme... Budeme útočit tady čelně, nejsou tady žádné věže, což je super. Rozhodně ti nejmíň početní můžou jít k tady beranidlům, ale... Tak. Ještě jedni z vás, no tak jo.
falanga. Ty půjdeš středem. Ty půjdeš sem, ty půjdeš z téhle z té strany, uděláme tam tři joury. Tak, zjistili jsme, jak se to dává do grupy, že? Kontrol 1, zrušit partu. Kontrol 1, zrušit partu. A už to máme, ne, už se mi to zase roz... Tak. Tak, výborně. Teď, naši střelci půjdou ostřelovat nepřátelé těžce. Kopijníci to samé, no a vozy... úplně to stejné. Musíme využít toho, že máme fakt jako hodně... Ježiši, ty vozy zabírají strašně místa. Tak nic, chlapci, budete ve dvou partách. Tak to. To bychom se vůbec nikde nedostali. Jako vůbec. Začít bitvu. Tak, co to tady máme? Jízdní, jízdní zmetky, jízdní střelce, ty musíme rozmlátit. Tak. Jdeme tady dělat pár džour. Vezmeme naše střelce. Střeleckou jízdu musíme pobít. Jo, tam jsou ještě další střelci, aha. Tak, pohněte, naštěstí máme fakt jako dobrý dostřel. Tak, tihle z těch nevydrží moc dlouho. Super. Hloupé je. Co budem... Já se nechci dělat tamhle do té ulice, já se chci dělat tamhle na to náměstí. Tak. Hloupé je, že je tady ještě jako fakt hodně všeho ostatního. Ale tohle to by mělo fungovat. Tak, vezmeme oštěpaře. Jo, zapnu vám utíkání, protože s tím je akorát potíž. Vy to máte... Generál umřel! On byl vězní střelecké jednotce? Dobře, generál. Your soldiers and the battling ram are at the walls. Now comes the test of their courage. Tak, teď potřebujeme, aby šli k nám. Co je tohle? Jo, super, kupinici. Potřebujeme, aby šli k nám a my jsme jich pobili co nejvíc. Ne, že by mě ti kupinici zrovna jako pálili, jo, ale... Proč se o ně nepostarat? Dobrý hoši, ale rychle, nemáme čas. Tak, oštěpaři. Tihle ctí zmetci nám posledně sejbulí dvě naše falangy. Zase tam byl tip, abych ty jednotky zkusil dávat... Jo, počkat, hoši, vy jste trošku vzadu, ne? Jo, a proč tohle sta? Kašlete se na to. Pojďte trošku rychlejc. Tak, my máme nachystané naše střelce a naše oštěpaře máme, tak fajn. Vidíme, co se s tím bude dělat. Hlavně je třeba sejmout ty zatracené jezdce. Jsou nejvících, je třeba zabít. No, tihle z těch umřeli teda hodně rychle. Východní kopinici jsou stejně slabí ve dvojice jak tady. To není dobré. Je dobrý, naštěstí nepodnikají vypad. Už jsem si říkal, že nám tady umřou chlapci. Nebo minimálně nepodnikají vypad tady. Ohni. Ne, dobrý. Všichni z nich umřou. Super. Tak, jejich posledních 18. Jdeme skrz. Tak, co tady zůstalo? Střelci. A tady vzadu další střelci. Kdybych měl jízdu, bylo by to vyřešené hned. Takhle, bohužel, budeme muset tam naběhnout s naší falangou. Ale to nám půjde celkem dobře, myslím. Tak, kolik vás tady ještě je?
No konečně můžeme za ty hradby. Tak, super. A tím pádem, pojďte dovnitř. Tak, vy pojďte někde sem a uvidíme, jestli dokážeme ještě něco. Co to tady je? Střelci, jasně. Útok! Jak dlouho nám bude trvat to oběhnout? No hodně dlouho. Tady nechci nechat rozstřílet. Protože to funguje hodně hnusně. Tak, naběhneme do nich a zapneme falangu. Tak. Jo, dobrý, naštěstí tady zda prchla. A zapneme falangu. Když jim vypnete tady tohle, tak ta falanga bude útočit a bude se krájet skrz nepřátele. Tak, do nich. Nemám ten zbytek. Tak. Co ti moji slavní střelci? Pojď, pojď, pojď. Dobrý. A sakra, oni mi zdrhli, no to není dobrý. Jak se jim to sakra povedlo? Může mi to někdo vysvětlit? Bojujete proti střelcům do háje. Naštěstí je teda docela dost, tak snad to přežijou. Možná se i zpamatujou z toho úprku. Zpamatovali se, fajn. Jak vás můžou rozkrájet střelci? To kruci, ještě tam ani nezazumuju. A mi vysvětli, chlape. Jsou to zatracení střelci. Druza. Okolik já mám radši klasické jednotky. Než nějaké hloupé falangy, které ještě navíc prohrávají proti střelcům. Ale ne, zase jim to nemůžu mít tak úplně za zlé, fakt to jsou strašní vidláci. Ale i Egypt má nefalangské jednotky. Hádám, že je dostaneme na dalším levelu kasáren. Jsou to takový sekirníci. Nejsou úplně dobří, ale zase taky nejsou úplně špatní, takže... nějak si s tím poradíme. Tak, co tady zůstalo? Rebelové. Výborně, zajmout. Super. Jasné vítězství, kolik jsme ztratili? 100 mužů. No, dejme tomu. Já se jenom potřebuji dostat do měst, které jsou dost velké, aby se tam dali ty jednotky přecvičovat. Tak, Palmyra, vyhladit obyvatele hned okamžitě. Svatyně, zbourat. Kasárny, kupec, super. Teď chceme tady naši svatyni. Uděláme tady hórovou svatyni, proč ne? Přecvičit, jo, nemáme, protože tady nejsou lidi. Super, takže bychom mohli naverbovat nějaké ty vidláky a do té Palmyry je dostat. Tak. My je tady vyhladíme a stejně zmetci se nám tady budou bouřit, to teda ne. Tak. Palmyra padla, teď už jsou tady pro nás jen Seleukovci. Ještě tady tohle jedno město. Ještě tady tohle jedno město, co potřebuji zbavit rebelů, tady, tady s tohle armádou se musím vrátit, přecvičit, no to bude ještě srandy kopec. Tak, co naši diplomati? Diplomati jsou tak jako...
Různě rozstřelení po okolí. Zkusíme je uplatit, my těch peněz vážně máme docela dost. Nebo docela dost, v tuhle fázi hry jich máme docela dost, protože jsme začínali s velkým územím. A ono se to bude zlepšovat postupně. Tak. Přemýšlím, jestli bych tady náhodou neměl hodit někde věž. No, ale spíš ne. Náš diplomat teda bude mířit někam sem. Proč tam nejdeš, chlapče? Je to na tebe moc daleko. To víš, že jo. Tak, pojď sem. S tím si poradíš. Tak, všude stavím. Někde dokonce i verbuju. Kolik nám to tady přežilo lidí? Ha, jenom 800. Ah, tak jo, no, tak chápu, že těch 800 lidí asi pravděpodobně není dost na to, abychom to přecvičili. Nám tady umře generál brzo. Já bych potřeboval nějaké další generály, hele, aby převzali velení armád. No, doufám, že se toho dočkáme brzo. Náš hlavní generál může umřít každým dnem. Co je tohle? Arménie diplomat. O, nemám tady nějakého svého. Pojď sem. Musíme zjistit, jak tam ti chlapci si vedou. Tak jo. V Palmyře jsme relativně v pohodě. Můžeme přecvičit, můžeme jednu jednotku přecvičit. No tak to ne, na to se vykašlu. A jdeme vám tady trošku zlepšovat populaci. Tak, pošleme tady vidláky. Porušení? A hele! Že bych se pletl a vážně nebylo jedno, že jim trajdáme po území? No, dobrá. Klidně se může stát, že budeme válčit. Jako proč ne? Tak, tady páni rebelové nás nechali na pokoji. A půjdeme zpátky. Je to na houby, ale je to tak. Půjdeme zpět. A trošku zregenerujeme. Tak, tady potřebuju verbovat konečně střelce. Dobrý, a postupně. Siva. Vysoké zdanění. Můžu velmi vysoké? Můžu. Pecka. Sice jenom máme přírůstek 5, ale to je v pohodě. Uděláme farmu. To nám zase něco málo zvedne. Tak, tehby. Vysoké, velmi vysoké tehby neunesou, nevadí. Uděláme cesty. Memphis. Memphis nám vysoké zdanění unese, dobrá. Pojď do toho. Popravčí nám jestí. Já bych tady třeba i rád udělal kovárnu. Protože mě to vylepší vojáky. Počkat, městské kasárny. Pouštní bojovníci se sekerami, o těch jsem mluvil, tak jdeme dělat městské kasárny. To nám sežere strašnou spoustu peněz, ale je to nutné. Tak. Isis, uděláme Osirise, aspoň základní chrám, ten se stejně dělá jenom jeden tah. To je úplně v pohodě. Už tady můžeme dát normální zdanění. Po Osirisově kruci chrámu, možná ještě něco jiného. Něco trošku většího. Tak, tady můžeme přecvičit, můžeme jednoho vycvičit. A už nemůžeme nic stavět. Jo, tady potřebujeme zvednout obyvatelstvo. No tak tam pošleme nějaké rolníky, které tady naverbujeme. Tak, tady je totiž ta populace velká. A i když my naverbujeme prostě 100 rolníků, tak oni se, jakoby ta populace pořád poroste. Což je super. V čem jsme na tom taky dobře, tak je rodina. Tady už máme 4. generaci. A spousta z nich dosáhne za chvilku plnoletosti, respektive 16, a budeme moct s nima počítat. Tak jo. Všude se všechno staví, naše armády jsou tak jako úplně na huby, rozbité jak Dukla. Ale to se poddá, to se poddá.
A ti rebeli mi tady štvou, kruci, docela. Tohle z toho rebelská armáda mě štve taky. Ale tak, přecvičíme, navrbujeme nějaké nilovské kopíníky a vydáme se tam na západ. Obsadit Krétu mi přijde jako dobrý nápad. Takže tady co? Verbujeme lodě. To loďstvo uděláme úplně masivně velké a budeme tady blokovat přístavy selukovcům, plus jim zničíme tady tu malou lodičku, aby nám náhodou něco neposlali dozad. Nehodlám se rozčilovat. Co to je? Jo, počkat, já jsem úplně zapomněl, že máme diplomata u Brutu. Já ti dám, hele, informace o mapě, ty mi dáš informace o mapě a dáme si obchodní práva, což? No tak, já jsem to věděl. Brutové jsou naši kamarádi, pecka, teď se ještě dostat k těm zbývajícím. Tak. Jsi co? Trácký diplomat, o, pojď sem, chlape. To stejné, informace o mapě, obchodní práva, informace o mapě. Vyburně. Tak, trákové jsou tady. Tady někde budou dákové, ještě dácí je. No teď jdeme na slepo. Což není úplně dobré, jo. Já nerad chodím na slepo úplně, ale vím, že Juliovci budou někde tady. Plus, že tady jsou galové. Kolik máme peněz? 8000. To není úplně nejhorší. Tak, ty jdeš teda zpátky do města. A tady zkusíme verbovat jako o dušu. Já potřebuju, krucinál, abychom verbovali víc než jeden za kolo. Tak, Alexandrie, co tady? No tak klasicky stavba, teď dál co? Tržiště, nebo tady střídání plodin. Střídání plodin jde docela dobře, počkat. Jo, a můžeme dát vysoké zdanění, tohle už unesem, super. S tím je třeba trošku šachovat a dávat si na to pozor. Ale myslím, že to bude fungovat celkem pěkně. Tak, výcvik. Tady už nemůžeme nic. Tady máme našeho, když vytáhnu generála. Fajn, můžeme tady nechat jenom tuhle posadku. Nechci mít generála v takhle zapadlém městě. Když ho budu potřebovat jinde. Krucinál, rebelská armáda další. Tak jo. Palmyra. Přecvičit, když já... Počkat. Tak. Já ty se sem ještě nedostaneš, ale ty už jo. Tak to ještě dáme rozpustit. Já jsem se nepodíval na tu populaci, ale to... No jasně, teď jsem říkal, že to bude fungovat. Teď jsem říkal, že to bude kruci fungovat. Prostě tady nacpeme populaci. A... My liege, mighty general. Pojď do Sidonu. Move out! Out of moves, jo, tady už je to v pohodě. Veřejný pořadek tady je celkem v pohodě. Přecvičíme si tady tyhle dvě jednotky. Pak tady dáme stavět cesty. Ty půjdeš sem a propustíme tě. To samé jsem chtěl dělat tady, že jo? Jeruzalém. Bude zasobovat tohle to město, tím pádem potřebujeme stavět další. Tak, tady to máme stavbu vyřízenou. Verbování taky, téby, fajn. Máme všude aspoň dvě ty jednotky těch zatracených vidláků. Máme tady, tady, tady nemáme nic, no to potom přemístíme. Tady potom naverbujeme nějaké ty numidíce, jako městská posadka se hodí. Tak. Co zde? Kasárna, stáje, kupec. Kupec. Nízké zdanění. Proč se v tom Jeruzalémě ti lidi tak jako na nás naštvali? To nepochopím. Ale nevadí. Nízké zdanění je lepší než nic. Tady teda nic stavět nemůžeme. Potřebujeme populaci dostat na 2000. Aby to šlo, to půjde. Tam dáme pár těchhle z těch vidláčků a oni se krásně všichni dají dokupit. Počkat, tady mám ještě nějaké další vidláky.
Jo, ale ty bych mohl poslat taky sem, protože v Palmyře, nebo ne, pošleme do Palmyry. Tak, pošleme do Palmyry. A jdeme verbovat další. Jo, stavba tady probíhá, ale musíme zrušit daně, nebo teda snížit daně, tak. To je šachování, to je děs, ale nevadí. Výcvik, stavba. Tady ještě nemáme hospodářství, nemáme tady vůbec žádný chrám. Takže tady uděláme setovu svatyni. Jo, set může být. A tím pádem máme všechno hotovo. Co jsem chtěl? A akorát diplomat. Sire? No, ty ještě chvilku nebudeš moc fungovat. Tady je arménský diplomat. Hele, my ho jdeme stopovat, jo? Já totiž chci najít. Aby mi ukázal, kde mají ty města svoje. Tady jsou nějací modří. Galácie, Pontus. No jo, ale Pontus není hratelný. To nevadí. I tak se s ním můžeme skamarádit. Tak fajn. Hele, ale Řekové dostávají brutálně přes držku. Makedonci tady zabrali Ateny. Jediné, co odolává, tak je Sparta. Zatím, plus tady tohle jedno město. OK, tam bude nějaký bratr vražedný boj. Tak. No, dáme si poslední tah. Zhruba, nebo dva, ještě uvidíme. Seleukovský diplomat, tak fajn. No. Aha, tady jsme našli tebe. Škoda, že ty nemůžeš s nima jednat. Tak, tady jsme našli další město. Arménský diplomat jde sem, no to je pecka. Pohni, bo nám zdrhne. Pak ti stejně pošlem tady. Tak, prosím do města, výborně, teď přecvičit. Je to celé na houby, výcvik, nilští kopinici, určitě. Když počká nejdřív nilské a teďko to dáme přecvičovat. My je budeme používat jako posadky v dobitých městech. Tak, co dál? Akademii. To je tež taková budova, u které já nevím, jestli se nám vyplatí nebo ne. No to je jedno. Tak, pojď sem. Pojď zde. Možná rozpustíme. Jsme zvedli populaci o 250 lidí skoro. A dáme tady stavět cesty. Jo, tohle je v pohodě. Můžeme dát normální zdanění. Jo, dáme normální zdanění. Takže stavíme, verbujeme, tady nestavíme vůbec nic. Dáme velmi vysoké zdanění, to je pořád v pohodě. A dáme si tady stavět... Cesty na tak malém ostrově jsou na houby, ale jelikož tady jsou nějaké vzácné suroviny, tak si dáme postavit kupce, nebo ne? Nebo nejdřív společné farmaření a potom toho kupce. Tak, tohle bychom měli vyřešené. Armáda. Jo, tady jsou navíc ještě oštěpaři. Aha. Tak je tady necháme, že jo, proč ne? Ty jdeš sem do Palmyry. Jeruzalém. Jdeš sem. Propustíme, zvětšíme populaci. Kruci, ten Jeruzalém je štve. Nízké zdanění, no já už ho nemůžu snižovat. Kruci, ono to ani nepomohlo. Ha. Tak jo. Tady nic nemůžem. Vás propustíme. Jo, potřebuju 2000, no, populaci zvednout.
Což nebude úplně snadné, ale tak nějak se s tím poperem. Tady dáme cvičit za tebe. Potřebuju víc... Tak, Memphis. Memphis mi jde taky dolů s tímhle s tím. Takže dáme normální zdanění. Alexandrie. Zmetci jedni. Normální zdanění. Potřebujeme tady postavit nějaké dobré budovy na veřejný pořadek. Verbovat jednotky. No, tohle bude sranda. Tak, ty pojď sem. Napadneme tuhle rebelskou armádu, zlikvidujeme ji a pak to dáme nějak dokupy. A co ty? Úplatek. No prostě náš diplomat ještě není dost dobrý. To je ten problém. To je ten problém, co já s ním mám. Prostě on ještě není dost dobrý. Tady jsou rebelové, to mě v podstatě netrápí. A teď tady máme, jo, ten arménského diplomata vidíme, takže pohoda. Víš co, ty zůstaneš tady. Ty totiž v případě útoku budeš otvírat brány, jestli to teda půjde. Uvidíme. Tak jo, 5000 mi zůstalo. Kruci. Tak, tady se neverbuje. Proč? Tady se neverbuje. Protoč? Mám lepší. Průměrná porážka. Neříkej mi, že ti rebelští zmetci vyhráli. Bože, no a nic, ale my to tady můžeme přecvičit. Tak, přecvičíme to a zlikvidujeme příště. A ani mě to nestalo za tolik peněz, což je super. Co s těma loďma? Jo, verbujeme lodě. Tak, tady jich rozhodně ještě nemáme dost, i když potom by to chtělo možná spíš dvě armády, nebo teda dvě flotily. Jo, Rebel Town. Dobrá. Musíme tady stabilizovat situaci a... potom se vrhnu na Seleukovce. Tady tahle armáda mě docela jako děsí. Jo, oštěpaři, nějaké falangy. Dejme tomu. Počkat, počkat, my jsme s váma ve válce? Aha. Tak tím se to jako docela dost mění. Tím se to jakože docela mění, protože jsme si mi vyhlásili válku a já jsem si to ani nevšiml. Kde to bylo? Teď někdy, ne? A cesta osada se rozšiřuje, Memphis. Jo, můžu... Stáje. Další úroveň osady, 12 000, jasně. Hlášení o stavbě náboru diplomatické. Jo, teď mi vyhlásili válku, proto jsem to neviděl. Dobrá. Tak jo, chlapci. Já s tím nemám vůbec problém, ale vůbec. A víš, proč s tím nemám problém? Protože tě prostě zlikviduju a budeš úplně mrtvý. Tak. 41. 38. Zůstaň tady. Ty se posuneš sem. Tady jsou nějaké selukovské jednotky, to mi tak jako úplně netrápí. Přecvičíme tohle. Pak to dáme nějak dokupy a vyrazíme do útoku. Ale až příště. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.